Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Martin Dukát. Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači. Zdravíme vás ze studia Kladno. Přejeme vám příjemný poslech dnešního pořadu. Dnes máme 24. září 2024, krátce po 19. hodině. A dnešním naším hostem je ekonom, inženýr Karel Janko, kterého tímto zdravím. Karle, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Já také zdravím vás i své posluchače. Tak, a dnešní téma je, pana ekonoma, je téma Jsem dezolát. A já se zeptám pana inženýra, proč je dezolát, ale až za chviličku, protože začátkem pořadu vás vždycky seznámím, co je nového s Vladimírem Kapalem. Zítra za ním jedu, když po dvakrát jsem mu tam vezla posilující vývary, protože se mi zdá, že ten jeho zdravotní stav je takový, že hodně mi zhubnul. Takže se snažím ještě doplnit vlastně tu stravu, kterou dostává právě tady těmi vývary, a které jsou plné vitaminů, které do toho přidávám, a snažím se ho co nejvíce iniciovat. On, když tam přijedu, tak ví, že jsem u něj. On reaguje na mě, ale pořád se nedaří, aby byl plně přivědomý. A řeknu vám, je to velice dlouhá doba, po kterou on stále není přivědomý. Já jsem z toho nešťastná a jsem nešťastná z celého našeho zdravotnictví. To zdravotnictví je tak nabourané. Tady není systém. Když proniknete do našeho zdravotnictví, zjistíte, že jsou tady nemocnice, které jsou soukromé, nemocnice, které jsou městské, nemocnice, které jsou krajské, nemocnice fakultní, ale ani jeden subjekt řádně s druhým nespolupracuje. Vždycky ti pacienti tam zůstávají v té bublině té jisté organizace a vlastně ta kooperace ta tady není a brání to i tomu, aby se pacienti z těch nemocnic soukromých nebo městských, které jsou malé, aby se dostali k těm nejnovějším vyšetřením, aby ten systém aby fungoval, aby prostě ti lidé měli co nejefektivnější možnost dostat se k novým přístrojům, protože na těch malých nemocnicích nejsou. A tady je ten velký zakopaný pes. Já se snažím co nejblíže Vladimíra přemístit k našemu bydlišti, protože musím za ním dojíždět a to je přes celou Prahu, je to velice náročné. A mám z toho takový pocit vždycky dost zoufalý. Nicméně doufám, že se podaří najít takové pracoviště, kde by mu poskytli takovou péči odpovídající. Já nechci říci, že by se tam o ty pacienty v té nemocnici nestarali, ale on by potřeboval magnetickou rezonanci a to vůbec není šance tam proniknout k tomu, aby a donutit je, aby ji udělali, protože tam se musí převážet sanitkou a jako, když se podíváme v našem zdravotnictví, co tam chybí, tak samozřejmě peníze a zvláště potom v těch soukromých nemocnicích ty nedostávají takové dotace jako třeba ty velké fakultní nemocnice a tak dále. Tak jak říkám, není ten systém dobrý a odnášejí to pacienti a bohužel tak, jak celá společnost je zaměřená jenom na peníze, na jako podnikatelské subjekty, tak se to promítá prostě i potom do toho přístupu nebo do těch možností, které tady jsou pro pacienty. Takže zítra jedu za Vladimírem, budu ho jako vždycky od vás všech pozdravovat, pouštím mu písničky, pouštím mu jeho pořady a snažíme se co nejvíc ho iniciovat.
a aby se probudil a byl tady zase s námi. Moc nám chybí a my ho tady stále vidíme. On je součástí rádia, součástí naší rodiny, součástí nás všech a obrovský kamarád, a teď se vrátím teda ke Karlovi Jankovi, kamarád do deště. Karle, vy jste spolu prošli spoustou různých, bych to řekla, přednášek, jo, ano, kdy jste bojovali proti tomu, aby lidé si zvolili vstup do Evropské unie, a zažili jste spolu spoustu pěkných chvil, tak já doufám, že ještě znova bude k tomu příležitost. Takže, milý kamaráde Vladimíra, já bych se vrátila k tomu tématu dnešního pořadu a zeptám se tě. Ještě ne. Dobře, já se tak je to tobě. Také připojuji k ne k žádosti, ale k snaze podpořit Láďu aspoň takto mentálně, kdy pokud by byl přece jenom trošku při vědomí, a pokud není, tak se modlit tam nahoře. Mm-hmm. Ano, já děkuju. Ač jsem neznaboh, teda bych tak řekl, tak přece jenom známe se 24 roku, jak jsem si tak promítl, a 24 roku bojujeme. Ano. Ano, vy jste nezlomní bojovníci a já bych ještě chtěla, kromě toho, že děkuji mnohokrát tobě, i poděkovat všem, kteří třeba byli se mnou se podívat na Vladimíra, nebo všem, kteří ho podporujete, posíláte mu energii. Díky té energii on opravdu to všechno, ty protivenství překonal. A doufejme, že se bude posunovat směrem k lepšímu. A také jsem chtěla poděkovat i Michalu Dýnešovi za léky, které poslal. Děkuji mnohokrát i Pepovi Skálovi za jeho angažování. To jste konec konců mohli slyšet v našem pořadu společném s Pepíčkem Skálou. Takže děkuji vám všem moc za vaši energii, za vaši pomoc mentální a i jinou samozřejmě v tom boji proti nepřízni okolností. Takže teď už se můžu zeptat, Karle? Můžeš se zeptat. Dobře, tak já se tě teda zeptám. Jo. Řekni mi, prosím tě, proč jsi dezolát? No, tak pochopitelně, když jsem připravoval tento pořad, tak jsem si na to vzpomněl, jak nás nazývají dezoláty. Ano. Takže už dvakrát mi to dňoubalo mozek, abych k tomu něco napsal. Výborně. Což se stalo a což dneska předkládám. Ano, já ti děkuji. Takže začnu, ano. Takže jsem dezolát. Ano, jsem, ale ne proto, že nevím, jak tvrdí premiér Fiala a jeho další poskoci, ale právě proto, že vím, a proto se nestotožňuji s politikou, ekonomickou ani sociální situací a politickou, ani kterou nastoupila naše republika před těmi x lety už. Já bych šel ještě dál než před 4 roky naspátek, ale hlavně ty 4 roky poslední, kterým vládne, 3 roky, kterým vládne Fiala. Jako ekonom dokážu zanalyzovat hodnoty, jako je hrubý domácí produkt v jednotlivých sektorech národního hospodářství, inflaci za posledních 35 let, kde jsem si dělal x rozborů, analýz, pochybný korupční dotovací systém, a to i ten skrytý, který je legalizovaný, ano, to není jenom to, že si předám někde pod pultem nějaké peníze nebo pošlu je na nějaký černý fond. Tohle to jsou i legálně korupční zlegalizované peníze, ano. Takže platy, jak průměrné, tak mediální příjmy pracujících občanů, dostupnost a ceny bytů,
a souběžně s tím i zadlužení jak občanů, tak státu. Krátce však mohu říci, že opatření prováděna v oblasti energetiky a Green Dealu považuji za plánovitá, zločinná, trestuhodná a měla by být jednou náležitě oceněna. Tak, jenom k tomu mohu říct, že to nedělám ani ze závisti, ani z nějakých důvodů prostě mimo, ale mám v podstatě vše, co jako důchodce, samostatně žijící důchodce pokračuje. Neplatím nájemné, což je ta podstata věci. Takže já se mohu klidně, nebudu dále o tom hovořit. Takže ve svých předchozích pořadech, prosím vás pěkně, jsem částečně analyzoval, kde se berou ti hodní a poslušní příznivci současné vlády. V souvislosti s tím bych je rozdělil a rozdělil i voliče do tří skupin. První skupinou je mládež. Ta jedna chce něco nového, volného, liberálního, tedy nesvazujícího, potažmu nechce vůbec nic. Proto tak tíhne programově anarchistickým plánům. Není to nepřirozené. Něco nového jsme chtěli i my v 68. roce. Patří k ním ale i ta povlázněná komunita LGBT, kterou bych slekl do naha při těch jejich pochrech Václavákem a ptal se jich, co mají mezi nohama. Je to ale rozklad společnosti. A v tom rozkladu se politikům dobře vládne. Jejich znalosti historie, tedy té mládeže, jsou ubohé. Ani základní historická data a události o ČSR i v Evropě za posledních 100 let jim jsou většinou nic neříkající. Roky 1914, 1918, 1933, 1939 až 45, 48, 68, 89, ty jsou většinou pro ně španělskou vesnicí. A nemohu tu opomenout ani rok 1999, což je zločinné humanitární bombardování Srbska americkým senátem za potlesku té americké mrchy a toho ráčkujícího vožralky. Já jsem byl v Kosovu po válce, byl jsem tam před válkou xkrát a vím, jak to tam chodilo. Pochopíte, viděl jsem i řadu těch objektů vybombardovaných, jak v Novém Sadu nebo u Nového Sadu, tak přímo v Bělehradě a dalších mnoha městech jižního Srbska, respektive i Kosova. Pochopitelně, kromě jejich lenosti, tedy zase ještě té mládeže, něco znát a vědět, jim něco o té suché historii málo kdo vysvětlí. Protože ani současná vládní garnitura, ani orgány EU, EPEK, čili Evropského parlamentu, Evropské komise, nemají zájem na vysvětlování soustažností a jejich spoustu. Proč se děje to, co se děje? Soustažnosti historie se současným děním je bohužel skutečností, že se tato naivní skupina mládeže nechá vláčet v předhozených fabulacích a lžích a postupně panáčkuje, jak vláda a mainstream píská. Je to doba, kdy současní padesátníci byli před 25 až 30 lety ochotní pracovat v zahraničních firmách do humoru, ale těm dnešním už to zdaleka tak nevoní a zbývá jim jen žít v zemňankách či v skvotech, protože na vlastní tvorbu a být
vzhledem k jeho drahotě sami nedosáhnou, pokud nebudou mít movité rodiče. Kromě toho bude čím dál tím méně pracovních příležitostí, je to agenda 2030, a příležitosti mít, a to v současnosti se čtvrtou průmyslovou revolucí a s plánem Deep Stateu. Tuto realitu o historických znalostech mládeže mám z vlastních zkušeností a z diskuzí s mládeží, která se zúčastní různých demonstrací a to i ty na opačné ideové straně barikády, kde přijdou protestovat. Tak si je občas vemu stranou a ptám se. Druhou skupinou, tak to je ta první. Druhou skupinou jsou lidé středního věku, podnikající nebo státní zaměstnanci. Jsou převážně zajištěni, a to již jako OSVČ nebo zaměstnanci, ale určité sorty, ano. V rámci této skupiny jsou to úředníci, učitelé, lékaři, zdravotní personál, policie, hasiči, vojáci, všichni ti, kteří svým způsobem jsou napojeni na ten státní rozpočet. Je jich asi 450 až 500 tisíc na půl milionu. Ti všichni jsou zajištěni stálým státním příjmem, čas od času si vyvstávkují nějakou tu korunu navíc a v podstatě jsou spokojeni. Jsou to převážně voliči pětikolky a neuvědomují si tu celkovou politickou bídu, problematiku, hospodářské krize státu i zločinnost Evropské unie. Dále pak jsou to členové různých neziskovek přisátých na cecích státního rozpočtu. Ze statistiky vyplývá, že jich celkem je 20 až 25%. Tito a jejich rodinní příslušníci jsou potenciální voliči té fialové pakáže. Jenom pro informaci, v těch nejvyšších patrech, jak to chodí finančně. Prezident, měsíční plat 252 tisíc, premiér 203 tisíc, místo předseda vlády 174 800, 12 ministrů po 146 600, senát a parlament mají 281 členů a předseda senátu má 203 tisíc, a tři předsedové 433 tisíc a předseda parlamentu 203 tisíc. Místo předseda 143 tisíc. Roční náklady jsou přes 300 tisíc. Měsíční 225 milionů a tady roční 301 tisíc. Hezké, že plutokracie jak vyšitá. A pak za co se v parlamentu bijou? Jen zapomínají, že čas od času se plebs zbouří a pak visejí na kandelábrech. Tečka, víc k tomu nelze říci. Tak to je ta druhá skupina. A třetí skupina. No a pak jsme tady my, dezoláti, kteří již něco zažili, kteří si v životě něčím prošli a mohou to konfrontovat se současností. Je to jeden velký bordel. Kudy ale z toho vrabu? Stávkami, atentáty, revolucemi, volbami, které vzhledem k výše uvedené propagandě mainstreamu nic nezmění. K čemu celkový tento proces v Evropě spěje? Právě v tom jsme nebezpeční. V Evropě probíhá již 100 let proces koncentrace kapitálu a tento proces je cyklický, trvalý a v něm se čím dál tím víc prosazují nadnárodní korporace. Jejichž chapadla sahají do nejvyšších pater světového kapitálu, to je do OSN, WHO, bankovnictví,
energetiky, zbrojního průmyslu a dalších. Je zcela jasné, že stávající nehomogenní stav politiky i ekonomiky v jednotlivých státech EU je z hlediska řízení a ovládání zcela nevyhovující. Toto je podstata toho, proč bych to chtěli změnit. Jen to potřebují změnit. Jedním zlomovým změnem s procesem v EU a prošla tím EU v roce 89-90, kdy si EU v rámci koncentrace kapitálu a honem za zbroj svého rozvoje připojila a exploatovala státy východní Evropy a chová se k ním jak ke svým koloniím. Po 30 letech tento proces pokračuje dál snahou o exploataci Ukrajiny, kromě toho, že potřebuje Západ tam umístit svoje rakety k zajištění svých pozic. Jen jim v tom brání Rusko. Nevím, kolik lidí si tento proces uvědomuje, ale v rámci toho je cílovou myšlenkou a plánem naprostá centralizace Evropy s likvidací národních států, se smíšeným obyvatelstvem, likvidací hranic, s jednou vládou, jednou měnou, jednou policií, jednou armádou a vládnoucími korporacemi v pozadí. Přemýšlejte o tom v těchto souvislostech. Já bych to snad chtěl zopakovat ještě jednou. Určitě, zopakuji. Jo, proč? Nevím, kolik lidí si tento proces uvědomuje, ale v rámci toho je cílovou myšlenkou a plánem naprostá centralizace Evropy s likvidací národních států, se smíšeným obyvatelstvem, likvidací hranic s jednou vládou, evropskou pochopitelně, jednou měnou, jednou policií, jednou armádou a vládnoucími korporacemi v pozadí. To je ta podstata celého toho dění, to, aby jsme nedosáhli jako lidé na vláda je vedle nás a pambu je daleko, jak takhle nějak se to říká, ano. Čili tím pádem, jestli máme blíž ten místní úřad, místní vládu, tak prostě bruselská vláda je daleko. Ještě si vzpomínám na otázky a podstatu nebo podložení těchto mých slov. Když si přečtete Evropskou ústavu, ne Lisabonskou, ano, tak v podstatě se to tam dozvíte také. Jenom je potřeba to přečíst, prostě si to přečíst a informovat. Toto je prapodstata současného dění. Tento proces pomalu, ale jistě pokračuje volbou EU, Evropské komise, což bylo teďka, a volbou do parlamentu, že? A dalších orgánů, to si a jenom si ta mrcha přivlastňuje, ale dovoluje, přivoluje další lidi, kteří jí v tom jsou nápomocní v tom procesu. Tomu slouží více povolní poskoci, jako je Fiala, Macron, Johnson, Schulz a další prostě Donald v Polsku, že jo. A Macrona jsem vlastně jmenoval v jednotlivých státech Evropy. A podle toho si volí ty svý komisaře. Co si myslíte, proč tam je dávají? No, v podstatě dělají stejnou paseku, jako dělá Fiala u nás. Ano. Tento proces je také pečlivě sledován z pozadí oceánu, tedy z USA, kterému by tato koncentrace vyhovovala. Však na tom již také pracuje léta. Stejný způsob, jak zlikvidovat evropské hospodářství,
to je především s drahými energiemi dneska, protože ty jsou v podstatě neúnosné pro výrobu. Dále je to dotace v zemědělství, to je další to. Odčerpat finance tam, kde to není žádoucí, a přidat tam, je tam, kde to je, kde budou zavázáni přímo, ano, ať už je to v zemědělství nebo v průmyslu, a závislí na těch dotacích, no tak koho pak asi můžou volit. A závislost i na proces emisním, a k tomu jsou nejposlušnější hladoví a blbí lidé. Poznámka. Naše vláda neudělala ani něco pro záchranu Mittalu, skláren, strojíren a mnohých dalších podniků. Mohla je za korunu zakoupit. Divil jsem se, prostě proč to za tu korunu neudělá. A to již dávno tohleto, tyhle ty podniky mohla vykoupit. Jejich krach jen ale on urychluje koncentraci toho kapitálu, který potřebují skoncentrovat, aby daleko více ještě vedli a zlikvidovali podniky, které nejsou jim žádoucí. Tento problém ty, anebo tyto problémy jen šolichají, lepí díry, ale nijak neřeší ty situaci. To musíte pochopit, ale jinak, jako účel. V této souvislosti jsem našel jeden článek o plánovité a cílené manipulaci obyvatelstva. Stojí za pozornost. A to je přes vzdělání mladých, to je, proto se to i dotýkám té situace, která v té oblasti mládeže a její a školství panuje. Je to článek Gintra Andrese Zastaralost lidstva z roku 1956, který vysvětluje manipulaci svědomím obyvatelstva a proč se my, dezoláti, potom divíme. Otázkou je, kdo je ten, co tento proces řídí a dozoruje. V tom roce 56 napsal německý filozof Günther Andres tuto prorockou myšlenku. Jejich výsledek, ano, a předesílám, i kdyby to bylo falzum, ano, napsané v daleko pozdější době, tak je 100% platné. A teď ho čtu. Aby byla případná spoura předem potlačeno, zamysleme se nad těmi slovy. Nemělo by se nikdy jednat o násilí. Archaické metody, jako byly ty Hitlerovy, jsou definitivně zastaralé. Stačí vytvořit v Evropě takové podmínky, aby samostatná myšlenka na spouru nepřipadala v úvahu, což vidíme dneska. Nejlepším způsobem by bylo formovat lidi od narození k omezení jejich vrozených biologických schopností. Důležitou podmínkou je, že úroveň a kvalita vzdělání se musí drasticky snížit a redukovat na formu jakési činnosti bez námahy, čili že nevzdělaný člověk má omezený duševní obor a má tím pádem omezenější myšlení, tím méně pravděpodobný jeho odpor z jeho strany. Tedy. To, že má omezené myšlení, je jedna věc. Druhá věc je, že to vůbec není schopen pochopit. Přístup k vědění musí být stále obtížnější a elitářstější. Nech se propást mezi vědou stále zvětšuje tak a lidmi, aby informace určené široké veřejnosti byly zde znecitlivěny všemi možnými způsoby, zejména vytěsňováním filozofie. Opět se použije spíše přesvědčování než přímé násilí.
zejména masovým vysíláním zábavy prostřednictvím televize, která vždy působí především na emoce a pudy a je v zájmu té stávající garnitury. Musí se zaměstnat lidi tím, co je marné a zábavné, neustálým žvaněním, hudbou, takže si nikdo nebude klást otázky a nikdo nebude přemýšlet o tom. Sexualita bude vždy na prvním místě. Jako sociální anestetikum není nic lepšího. Obecně je třeba z mysli vykázat jakékoliv úvahy o vážnosti lidské existence. Je třeba zesměšnit vše, co má vysokou hodnotu a udržovat neustále apologii lehkosti, aby se euforie z reklamy a konzumu stala cennou součástí standardu lidského štěstí a vzorem svobody. Tento druh nátlaku na společnost sám o sobě povede k takové integraci, že jedinou obavou, kterou je třeba udržet, je vyloučení jedince ze systému, tedy ztráta přístupu k materiálním podmínkám a nezbytným pro štěstí. Viz digitalizace. Tady to máte, řekl bych, černý na bílým, aspoň já to tak mám. Proč tedy se dějí ty věci, tyhle ty mainstreamové věci? S takto vytvořeným produktem, masovým člověkem, je nutné zacházet zcela jinak. Je podobný teleti, které musí být neustále sledováno, stejně tak jako celé stádo. Cokoliv, co umožňuje, aby zdravý úsudek a kritické myšlení dřímalo, je společensky dobré a žádoucí. Naopak proti tomu je vše, co může kritické myšlení probudit, proti tomu je třeba bojovat, zesměšňovat ho, potlačovat, soudit. Jakákoliv doktrína, která zpochybňuje systém, musí být nejprve definována jako podvratná a teoretická a s těmi, kdo ji podporují, musí být zacházeno jako s veřejnými nepřáteli. Program je to program debilizace lidstva a ten se plní. Tak se ptám, jsme to my ti dezoláti, neinformovaní, neznalí, nevzdělaní, hloupí občané a voliči v opozici. S otazníkem je to, na kterou cílí různí Fialové, Foltinové, Novotní a další. Tak prosím, to je k tomuto prvnímu bodu všechno. Máš-li, Soňo, k tomu něco, tak pojď. Tak samozřejmě, že to evokuje situace, které byly již v historii, ale jak si tam říkal správně, ten přístup archaický musí být potlačen. Máme tady daleko sofistikovanější metody na to, jak dosáhnout svého cíle, to znamená nového světového řádu, pod jednou nadvládou, v jedním náboženstvím, které bude v OSN. Tato organizace je opravdu do toho plně zatažená, nebudeme si dělat žádné ideály, jo, nebo o tom, k čemu a komu slouží OSN. A je to opravdu sofistikovaná metoda, dobře promyšlená, Goebbelsovská, ale ještě vylepšená na to, jak dosáhnout svého cíle, který tady je nastražen a který bohužel v současné době vidíme právě u mladých, ale i někdy u těch zapouzdřených starších lidí, kteří nejsou schopni kritického myšlení, tak vlastně dosáhnout svých cílů. Blížíme se k tomu, jo, se oni říkají, a pak jim tam přece jenom někdo do toho hodí vidle,
Naštěstí. Ona teda, je tam ještě další věc, že v případě nějaké velké katastrofy tito lidé, kteří jsou takhle zmanipulovaní a kteří nejsou schopní žít realisticky, kteří vlastně se nikdy nemuseli o nic snažit, do svobody spadli a taky lehce nabil, lehce pozbyl. Takže opravdu je to systém, který míří ke svým cílům, je mi to moc líto, ale vidím, že to mají tak dobře promyšlené, že opravdu na člověka z toho jde hrůza, a to nemluvím ještě o dalších věcech, jako je třeba třetí světová válka a podobně. Já bych ještě, jestli můžu dodat k tomu, mně přijde jedna věc, že vlastně ve 30. letech a podobně spousta lidí v Evropě bylo chudých. Dneska je to taky, že vlastně to obyvatelstvo je taky chudé, nicméně každý má trošku většinou nějaké peníze, moc toho nemá, a tím pádem se takzvaně budí ta umělá spokojenost, že sice my máme málo, ale my se uskromníme a my nebudeme chtít žádnou změnu k lepšímu, protože nám to vlastně stačí. Konzumní společnost, katastrofa. Ano, ano. Ta nedá se porovnávat úroveň zajištění obyvatelstva ze 30. let, tam obzvlášť byla krize, že jo? Ano. Ale v podstatě ten příjem by měl stoupat s růstem produktivity práce toho průmyslu nebo toho živobytí, že jo. Takže by měl růst ten příjem těch lidí podle toho, a to je několikrát, ale oni ukrajujou z toho stále. Ano, je to tak, je to vlastně taková zlodějina. A navíc, jak si říkal, prostě ta nevzdělanost a otupování digitalizací a tím, že je jim předkládána, to je takový ten ty víno a hry, to je přesně, co tady je. Podívejme se, když nějaké utkání sportovní, tak prostě jak na, všichni, na ne, to přijdou spravo oslavovat a všichni prostě, no tam, tak tam to vidíme, že jo, a tohle to funguje. Tak. No, ale pochopitelně zbývá, co s tím? Co s tím? Tak. Kacky. Ano, to je nejlepší metoda, opravdu. Tak já budu pokračovat. Ano, prosím. Můžu. Takže dostávám se k mým glosům. A ten první glos je velice zvláštně zcela apolitický, prosím, ale do kresluje to situaci v Evropské komisi, Evropské unii. A jmenuje se, nebo nazval jsem to změna času. Tak zase za měsíc začneme kroutit ručičkama hodinek a měnit čas. Po těch letech změn času už mě to přestává bavit a nakopal bych je do zadku. Je to otázka Evropského parlamentu, kdo to tedy odsouhlasuje, a naprosto neproduktivní věc, jo. A politická. Proč? A proč to začalo? Tato změna kdysi měla už v těch 70-80. letech. Tato změna měla přinést úsporu elektrické energie ve výši asi 0,5% roční spotřeby. Bylo to i za druhé světové války a obnovilo se to u nás někdy v 79. roce. Podstatou ale bylo, že tehdy drtivá většina výrobních provozů začala vyrábět nebo pracovat ve stejnou dobu, to je 6 hodin ráno, a v létě to bylo v pohodě. To již svítilo slunce, ale v zimě by byla ještě hodina až dvě tma. Tak se z té tmy ukrojila alespoň jedna hodina ke slunci a tak vznikla ta 0,5% úspory při svícení v ranních hodinách. Dnes přitom, jak různé provozy začínají v různou dobu podle dohody pracovat, to nemá vůbec žádný význam. A malé vysvětlení, hodinový rozdíl v čase na země kouli je následující. Pokud má Londýn 0 hodin, ano, Praha má plus 1 hodinu a Kyjev má plus 2 hodiny. A tento rozdíl skutečně by byl nejlépe tak někde západně od Čech.
od Prahy, pardon. A na tom se ta slavná Evropská komise, parlament, není schopna za já nevím, tady pro nás 25 let, ale na tom západě ještě díl, se není schopna vůbec usnést. Osvícená bruselská komise to řeší již desetiletí, ale bez výsledku. Pryč s ní, je to pakáž, která akorát pije celý Evropský komise unie a respektive z evropských států. Znovu říkám, pryč s ní. Naprosto nepolitická záležitost. Jen to dá dohromady. Tak to mám k tomu času, kterou jsem musel zmínit. Dusil jsem ji tady už po několikáté. Ano, to je každý rok, se tady to řeší. Samozřejmě ty jsi říkal, od toho 79. roku je u nás zavedený letní čas. Bylo to z toho důvodu, že, jak jsi také zmiňoval, úspory elektrické energie a také to bylo přizpůsobení se času, který byl na západě, protože vždycky na hranicích se museli přihazovat nebo odebírat podle toho, jak ta Evropská unie tehdy nebyla, že jo, tak jako v Evropě. Já jsem se s tím konkrétně setkala, když jsem jela za svojí sestrou do Itálie a měla jsem vystupovat ve 4 hodiny. Takhle, měla jsem vystupovat v 5 hodin, protože oni už měli letní čas, takže oni měli 5 hodin. A teď prostě. A já jsem tam přijela a říkám, ještě mám hodinu čas, jo. No a pak vidím, že jsem v tom místě, kam jsem měla dorazit, tak jsem urychleně vystoupila. Jo, takže bylo to takové komplikující. Teď je to teda tady stejné v té Evropě. Otázkou je, že to přehazování toho času je opravdu nepříjemné, zvláště pro lidi, kteří někdy, třeba i děti, že jo, když chodí do školy, tak nevím, já bych řekla asi tak, já jsem se na to střídání zvykla. Někdo, je pravda, že několik dní to trvá, než se člověk přeorientuje, musí přehazovat hodiny, ale tohle my tady nevyřešíme, nevím, jsou to zbytečné starosti a je to takové znejisťování lidí, takže jako já bych byla také pro to, aby byl zaveden jeden čas a bylo to furt, ale říkám, zvykla jsem si za ty léta a tak nějak tím, že já nemusím ráno chodit do školy nebo do zaměstnání, tak já se řídím světlem. Asi tak. Já, jasný, že jsem důchodce a můžu spát do kdy do chci, ale vadí mě to prostě. Jenom kroky těma ručičkama mě vadí. Ano, ano. A hlavně toho, že tady tě nutějí, prostě ty lidi k něčemu nutějí, ale úplně zbytečnýmu. My jsme to neznali, že jo? Víš to, ale teďka mluvím i k lidem. Víte co? Žít je šum a fuk, jak jsou ty ručičky nastavený, hlavně když budou nastavený stále stejně. Jo. Představte si, ano, že bych začal ve 8, změnil to na 8 a všichni by stávali prostě na 8 hodinu práce. Plus minus něco ráno, aby to bylo v rámci těch 2 hodin. Jo. Ale ujednotit se na tom. Ano. To je ta podstata. A to je to, co se ta Evropská unie není schopna na takovýto malichernosti, bych řekl. Jo. Jsem si toho vědom, ale vadí mě to prostě. Já bych řekla, že je to taková buzerace, víš? Jako ano, těch lidí. Ano, buzerace, ano, ano. A z principu samozřejmě teda také se mi to nelíbí, že tě tady nutí do něčeho. My jsme, jak už jsem zmínila, tak jako když před tím rokem 79 vlastně nás tohle to vůbec netížilo, pakliže člověk nevyjel za hranice, to v té době se moc nejezdilo, takže jako neměli lidé tady tu potřebu, prostě ten čas šel pořád stejně, konstantně. Ale ono to bylo už 10 let za
toho socialismu, bych řekl. No, v 79. roce ano, to začalo. Ano. Ano. Že aby si to lidi nepletli, 89. Ne, v 79. roce. Ano, já jsem si to zjistil totiž, tohle, ano. To, jo. Ano. Protože to vím, že mě to vadilo už tenkrát. No, byl jsem mladý, chtěl jsem spát radši, no. Jo, jo. Místo toho. Je to pravda, že když je člověk... Mě ta hodina ráno vadila. Mladý, tak se mu teda fakt nechce stávat. No jasně. To je to pravda. Takže k tomu, řešili jsme to i s Vladimírem, dokonce jsme měli o tom pořád, aby se lidé k tomu vyjádřili. Někdo chtěl teda ten letní čas stále, někdo chtěl ten normální středoevropský čas a v podstatě se lidé na tom nebyli schopni teda domluvit. Tak jenom tak na okraj k tomu, že ano, stačilo by pár podpisů a byl by klid. No, ale a to nebude souhlasím asi s tím, ať se shodnou na čemkoliv, kdyby se shodli na 10., tak mě to je jedno, hlavně, aby to bylo jednotné. Ano. Stále, prostě po celý rok. Ale nestát v pozoru a teď tak a rychle přehodit no, tohle. Tohle. No. Teď si potřebuji srovnat hodinky. Jo. Ano. A už si to přehodil? Jo. Jo. Říkám, ježišmarja, no. To ještě máme času. Mě to nějak připomněl rozhlas nebo co, že za měsíc máme prostě změnu času. Mm-hmm. Ano, to mi připomíná, tak že vlastně dnešní vysílání je první podzimní vysílání Studia Kladno živý na Svobodném rádiu, takže strašně rychle to utíká. No. Tak, takže můžeme pokračovat. Můžeme pokračovat. Tak, zaměřil jsem se na ukrajinská auta v Česku. Ano. A teďka přebírám částečně a pak i komentuji článek Tomáše Wolfa, abych mu to neupřel, prosím vás, pěkně. Takže ten základ je od něj. Od loňského podzimu sice provozovatele ukrajinských aut u nás se přihlásili více než 21 tisíc vozidel, přesto po Česku nadále jezdí velké množství bezpovinné registrace. Česká kancelář pojistitelů odhaduje, že počet vozidel s ukrajinskou registrační značkou je v tuzemsku téměř dvojnásobné. Do jaké míry je policie pokutuje, není jasné. K tomu já říkám, nepokutuje a ještě je šanuje. Zbavil bych všechny jejich auta na úhradu jejich nákladů. Zabavil, prosím vás. Vyhnal všechny ty nepracující parazity zpět, jak říkám, na úborku Ukrajiny. A pokud by chtěli opět do České republiky, tak jen po náležité prověrce politické, zdravotní i odborné. Bohužel ale stále více zjišťují, že mají v sobě značný kus germánů, nadutost a hlučnost. A to mě vadí. A pokračuji. Je známo, že do ČSR emigrovalo na 500 000 Ukrajinců. Řada z nich byla členy UON, Azov, Ajdar a dalších nacistických a militantních spolků. Je tu ještě v paměti i řádění banderovců za druhé světové války. Všechny zájemce o pobyt bych proto svléknul do trenek a v případě, že mají na těle vytetovaný hákový kříž, znak SS, banderu, znak Azova a tak a další nacistické znaky, poslal bych je Rusům do Gulagu na práci. Nepochybuji, že by tam bylo o ně dobře postaráno. A v této souvislosti je také zajímavá ideologická pružnost, čili bezpáteřnost naší vlády. Vědí, ty parchanti vědí, co je to za pakáž ještě z dob protektorátu. Jejich rodiče si to prožili, ale najednou jim nacismus a fašismus nevadí. Prostě účel světí prostředky. Bude to jednou předmětem trestních oznámení, o tom nepochybuji. Tak to je další blok. Nevolence našich úřadů je nezměrná. Když se podíváme do Polska,
tak tam vedou velice ostrý dialog, dokonce tam došlo teda s představiteli Ukrajiny k takovému střetu, kdy Poláci, zejména teda Duda, požaduje, aby si udělali pořádek právě ve vztahu ke své minulosti, k soustažnosti s banderismem a s tím, že Ukrajinci fungovali v SS jednotkách a podívejme se co na Volyň, podívejme se na Babí Jar a tak dále. Jsou to šílená čísla. V té Volyni tam mělo, dokonce ono to není úplně zmapovaný a právě Polsko požaduje otevření těch hrobů a vlastně přepočítání těch obětí a tak dále. Uvažuje se 80 až 120 tisíc obětí. Je to šílené číslo a já myslím, že v tomhle směru ty Poláci jsou zásadoví a chtějí prostě, aby se tohleto všechno dořešilo a předešlo se, protože pakliže se tomu nacismu neudělá přítrž, tak ono to poroste, nacismus, fašismus, prostě ta nenávist, to zlo, které tam je, tak bude dál pokračovat a to konec konců vidíme u těch u Azováků, že jo, a tady u toho Pravého sektoru, co oni, jak se chovají a no to je čistě nacistický přístup, tak jak se zažil teda za té druhé světové války. Jo, takže tomu je potřeba zabránit tady tomu a já nesouhlasím s dvojím metrem, který je používán z naší strany právě k tady tím těmto excesům. Vzpomněla jsem si, kdysi byla taková aféra jedné pokladní, která měla na ruce vytetovanou svastiku, pamatuješ tehdy? Ono pak se nakonec zjistilo, že to bylo teda obráceně, že to nebyl teda ten Krajcnhajica, ale bylo kolem toho velice rušno. Tady se zatýkají lidi, kteří zvednou ruku a dehonestuje se potom teda pořadatel eventuální demonstrace, jo, a je obviňován z podporování nacismu a tak dále. A na druhé straně nahoře pod muzeem tam visí prapory, které de facto obsahují svastiku, jo, motorsič a tak dále, tady ty prapory, které tady mají tak neblaze se prosluly s tím, co vlastně tady všechno se dělo po druhé světové válce a lidé to mají v paměti a právě ta tady nefunguje ta historická paměť, je potlačována, tady jsou překrucovány dějiny, lidé nemají vědět, co vlastně teda ten Bandera, co to vlastně všechno bylo a ta ideologie, která byla tak příšerná a zhoubná a dokonce i to, co dělali banderovci, tak i němečtí SSáci jak byli... Natiplili. Ano, ty z toho byli špatní, protože to je něco šíleného. A ten dvojí metr, to, že se přivírají oči nad tím, co si tady dovolují, tady ty přichodší z východu a na druhé straně, jak jsou teda naši lidé perzekováni za třeba, já je nechci obhajovat, to, že si zvednou ruku blbě, tak to mě to vadí samozřejmě, jo, a je to zbytečné a někdy možná, že je to úmyslně schválně vyvolané, aby se mohlo dehonestovat nějaké to politické uskupení. Já ještě bych tomu řekl, že oni vždycky řeknou, že když mají ti Ukrajinci prostě tyhle ty symboly, že to není ten nacistický symbol, že to je možná trošku podobný, ale vlastně to není a takhle se to furt omlouvá. Martine. Prosím?
Ještě k tomu mám něco, ale dopověz to, jo. Jo, takže takovýmhle způsobem pak jsou samozřejmě určité kroky těch lidí, který samozřejmě já chápu, jo, ale někdy se stane, že oni sami se stanou takovou prostě obětí toho režimu a až, bych řekl, mu moc nahrávají a není to prostě takový, jako podle mýho názoru, moc chytrý. Asi takové. Takže prosím. Já jsem dvě věci k tomu. Když se vezmete tu ukrajinskou, není to vlajka přímo, je to háčko takový přeseknutý, no. Tak když se na něj, ano, ale to není pravda, tohle to je celá aspoň. Vemte si tu vlajku obráceně, jo, jako rub ano, na ruby. Ano. Z té druhé strany a hned tam uvidíte to SS. Mm-hmm. Mm-hmm. Jo? To je, bych řekl, dost podstatná věc, že si to přetvořili k obrazu svému ještě. To SS právě. A stačí se na to podívat z té druhé strany, z toho rubu. To je jedna věc. Druhá věc je, že 29. února před 2 lety, čili 2,5 roku, jsem napsal článek a dal jsem ho na Seznam a mám ho a tam zůstal na Parlamentních listech, je to zdokumentovaný. Takže od 29. Ano. Ano. Teď si nám trošičku vypad, Karle. Víš? Že jsem 29. února, prostě 5 dní po začátku té války, jsem napsal článek o ty situaci na tom a že od té doby mám stopku na Seznamu. Nemůžu vůbec nic tam napsat, jo. Ano. A to je tahle ta věc. A že jsem se v tom článku zabýval právě touto situací, a byly vytvořeny 4 prapory SS. Jedním z nich byla ta Galicia, která právě převážně působila na ty Ukrajině. 4 prapory. Vedli jim skutečně SS originální, jako němečtí, jo? Ale jak jsme podotkli ze začátku tohoto bloku tady, tak blili nad tím gestapáci, kteří tomu veleli. Jo. Na tou děcka přivázaný ostatním drátem k tomu. Totiž ke mně se dostalo, jako dítěti, se ke mně dostala právě taková brožurka, protože otec byl na Benderovcích a přivezl si právě odtamtaď takovou nekvalitně tištěnou, řekl bych, brožurku, ano, na šedým papíře, tak. A z toho jsem čerpal a tím pádem ještě jsem se dostal tehdy k informacím. Právě bylo, že tato pakáž zavraždila kolem 100 000 Poláků, ale to včetně dětí, žen, jo, a kolem 24 000 Židů z Kyjeva, jo, tak tohleto bylo kolem 130 000 zavražděných civilistů polských, který byli na... Ale to je právě to, že ta neznalost toho, ta brutalita právě začala na té Ukrajině právě s tou mocí, kterou jako se dostali. Oni ještě to vítali, že jo, všechno lidi. Ale tady jsou potomci těchto lidí a opravdu je to neskutečné. Tady u nás ta taková lehkomyslnost a nedůslednost a dokonce umyslné přehlížení toho, co vlastně nás ohrožuje. A já bych ještě tady možná řekla, že
Ta ukrajinizace a majdanizace tady začala už v roce 2014. Vzpomeňme si na Staroměstském náměstí, že po Majdanu v Kyjevě se objevil i takový ten pražský Majdan, o který se pokoušeli tehdy ti a myslím si, že už správně naformátovaní Ukrajinci, kteří přišli a na tom Staromáku tam postavili stany a jakože teda budou dělat Majdan tady v Praze. Zítra budete mít, vážení posluchači, možnost poslouchat Pavla Matějku, který bude pořadu s Milanem Zadělákem a ten právě byl účastníkem takový jako anti-Majdanu a velmi dlouho tam vlastně bojoval tady proti tomu a ono toho vlastně už říkám, to bylo tedy za Hamáčka, teď také probíhaly tady různé schůzky na ministerstvu vnitra. Pan Polreich, známý dvojitý agent, který tady u nás vystupoval a bohužel už není mezi námi, tak ten mě vyprávěl, jak byl právě pozván na ministerstvo vnitra. Tam byla nějaká akce, která trvala určitou dobu a hned po nich tam nastupovali vlastně tady ti banderovci tam přišli právě s vlajkami a svastikou banderovskou a už byli tehdy zváni na ministerstvo vnitra, takže jako to není nic krátkodobého, ale ta nedůslednost a vstřícnost vlastně tady té nacistické ideologii tady je už od toho roku 2014. To je zoufalství nad tím, jak můžou ty lidi obracet kabáty. Ano. No, bohužel, no. Tak. Jedeme dál? Nebo jedeme ne? Jedeme dál. Dobře, to jsem rád, protože já toho mám ještě a pak to překlápím do dalšího. Jo. Jasně. Já ještě se zeptám, Karle, jestli, protože hodně dlouho jsi mluvil a trošku máš ten hlas přece není úplně indisponovaný malinko, nechceš si odpočinout 4 hodiny? Napít se a tak? Ne, jedeme. Dobře, jedeme dál, stejné, jak chceš. Dobře. To bude stejné, jo. Mhm. No je to v důsledku prostě toho nalévání, jak mi nalévají tečka. Ano, ano. Tak, další je nájemní bydlení. V současné době se majetková forma bydlení u nových bytů překlápí z vlastního do nájemního. Roste tak podíl vlastnictví bytů, bytových společností i nájemců. Proč a co to znamená? Historicky bylo v českých zemích i na Slovensku upřesňováno vlastní bydlení prostřednictvím vlastní výstavby nebo zakoupením bytu či domu. S proběhlou inflací, neskutečnými úrokovými mírami hypoték a spekulativním nárůstem cen bytu zvláště mladí lidé zjišťují, že na tu investici nemají peníze, respektive nejsou schopni hypotéky splácet. Je to důvod k této změně. Aniž by o tom někdo přemýšlel, tomuto režimu to pomáhá k nárůstu mobility pracovníků, nevázaných majetkově na lokalitu. To, že v Británii je to obvyklé a vyvinulo se to historicky právě v důsledku těchto poměrů finančních je běžné. O co jde? Jde tady o to, že prostě ty lidi jsou většinou v nájmu a nejsou vázány lokálním vztahy, respektive tou lokalitou, kde bydlejí. Kdo jste byl v té Británii, víte, že tam jsou řadu tak na periferiích těch větších měst jsou řadový domky, prostě jeden vedle druhého, třeba 100 domů je takhle, ano. Takže proč to je tohleto právě v důsledku toho, že lidi úmyslně preferovali tohleto nájemní bydlení z těchto důvodů a z toho se to vyvinulo i dost celé té západní Evropě. Jo. Když to u nás je to hlavně vázané na místo.
je to další koncentrace kapitálu i v této oblasti a intencích deep stateu. Ano, hlavně tedy toho deep stateu, který to podporuje, tu koncentraci. V některém minulém pořadu jsem se touto otázkou zabýval a také jsem uváděl, že jeden čtvereční metr se ještě na počátku tohoto tisíciletí, a já jsem u toho byl, pořídil za 15 až 20 tisíc. Proč dnes stojí přes 100 tisíc korun čtvereční metr bytu? Kdo na tom paratizuje? Spráskat a vyhnat. To je jediný recept na tohleto. Protože na tom paratizují jednak banky, ano, a jednak ti dodavatelé. A ty banky dvakrát. Protože ten dodavatel má úvěr a pak další úvěr má u nich ten, který to chce koupit. Takže je řetězení. Řetězení, ano. Takže to je tohleto, co mi vadí, vadí to do dneska. A i když se lidi strašně představte si zadlužit se na 30, 40, 50 let, no to je nehoráznost tohleto, že si to ty banky vůbec dovolujou. No, je to no. Tak. No. Myslím, že u nás je tady vůbec nejhorší dostupnost k vlastnímu bydlení v Evropě. Ano, nebo jsme druzí, to. Ale no, je to opravdu katastrofální a vyhlídky pro mladé lidi na to, že by měli pak klidný život, tak vlastně je nutí právě k těmto úvazkům doopravdy vlastně na celý život. Celý život budou splácet a běda, kdyby byli nemocní. Ano, dá se to různě připojistit a podobně, ale je to Damoklův meč, který visí prostě nad těmi, kteří si hypotéku vzali. Ano, řeknete, mají platit nájem a nebo mají platit hypotéku. Je to pravda, ale asi samozřejmě je výhodnější mít právě to svoje, ale ty rizika tady jsou velká a hlavně je to něco šíleného představit si, že vlastně celý život máte takovýhle úvazek. Ono se dokonce spekuluje, že díky vlastně tomu zpackanému té digitalizaci toho stavebního řízení, tak dokonce ty byty budou zdražovat. No jasně, ta inflace no. A tak dále, to všechno, to no, má na to vliv. To je nehoráznost, tohle to prostě. Takže, ale stát, já nic, já muzikant, ano, to banky, to tohleto, jo, to ty společnosti a tak dále, ale že to vůbec umožňují takovou to zlodějinu. Ano, ano, ano. A to ještě může zase dojít k poklesu nemovitosti, lidé nebudou mít na splácení hypoték a nemovitosti. To se stalo ve Velké Británii, že tam klesly ceny nemovitostí a lidé, kteří měli nebyli schopní splácet úvěr, hypotéku, vlastně i prodejem nemovitosti potom nedosáhli na zaplacení té hypotéky a de facto nad nimi visel dluh, který byl pro ně nesplatitelný. Takže i tohle, takovéhle alternativy tady mohou nastat. To nikdo neví, co se všechno může stát. Ale je to skutečně, to vlastní bydlení je tady. Teď dosáhnout na něj, je to velmi náročné. A co to znamená? Že nebudou lidé mít děti. Budou splácet, chodit do práce a tak dále. Takže depopulace. Soňo, všechno to je účelový, tohleto. Všechno. Ano. Jo. To mají naprogramovaný, naplánovaný v rámci toho bodu, který jsem tady předtím měl. Pardon. Ne, to je v pořádku. Tak můžeme pokračovat. Můžeme pokračovat. Dobře. Fenomén pravice kontra levice. Na politickém spektru a v politologických schématech se stále objevuje tendence pravolevého vidění. To již dávno není pravdou. Pokud si vy všichni zanalyzujete současnou politickou scénu, zjistíte, že se stále více projevují jiný problém.
problém Praha kontra Brusel, Praha kontra Lisabon, čili smlouva, Praha kontra Židy, no ty bláznivy, ty zelený. Green Deal. Green Deal, ano. Praha kontra WHO a tak dále. Co to je? Tento historický pravolevý problém je totiž nahrazen, a to aniž lidé si to uvědomují. No 99% ne. Uvědomují konflikt, že je to konflikt korporátů se společností, tedy s běžnou většinovou populací. Tedy korporáty proti národnímu státu, národním zájmům, národní společnosti. Bohužel ty korporáty jsou tu zastoupeny i českými poskoky vládou hlavně a konají podle toho, jak Brusel píská. Nic podle nich nejde změnit, co by na to řekl Brusel a tak dále. A to je to, co se projevilo teďka v rámci té to ostravské společnosti. No, ty slévárně. Liberty? Jo, ano. Díky, Soňo. A tam stačilo korunu zaplatit za to, protože to bylo v krachu a bylo to předlužený už i vůči České republice. Ne, oni prostě to neudělají, jo. To je a marně se normálně člověk bude ptát, jak je možný prostě, že to nepřevzal stát tohleto. Když by za to nic nezaplatil, tam už vrazil peníze do toho a on si může diktovat tohle. Čili tohleto je účel. A účel. To je záměr. No, je to záměr, ano. Nic jiného. Se vším je, v každém z těchto případů je to účelový. Dostat to na kolena. To je pravda, ta neschopnost tam je taky, víš, oni nejsou prostě, no, ne. Oni nejsou kompetentní. Adamová prohlásila opět, a já to slyšel, že stát nemá podnikat. A pamatuješ, co říkal ten Fialenko, že nenechá nikoho padnout? No jasně, jo? Že jo. To je lež na lež. No všechno od něj je lež, tohleto. No. Takže to k tomuto bodu máš i něco s tím, jo? No, jak říkáš, je to záměr tady vlastně ano. Nechat všechno padnout a kromě toho, že tady budou nějaké montovny, tak a které možná ani ty nebudou, protože díky energiím se vlastně tady potom ta práce tak strašně prodražuje, že firmy odcházejí do Spojených států nebo do Číny, kde... Já bych ještě k tomu doplnil, samozřejmě je tady taky snaha, že vlastně zničit jakoukoliv konkurenci, takže oni jim zatleskají a řeknou, pane Fiala, dostanete hezký post v Bruselu, že paní Pekarová se taky snažila, tak dostane taky něco a jestli to tady schoří, tak vám to může být jedno, vy budete tam někde na Bahamách a mějte hezké vily. No ale paradoxně, ten Brusel neocení loajálnost Fialy a tady těch poskoků, protože oni nedělají žádné problémy. A podívejme se na Orbána nebo na Polsko, Slovensko, tím, že tam jsou problémy s vedením státu, aby se chovali tak, jak Brusel píská, tak vlastně ty státy potom na tom vydělají, protože naši, to jsou opravdu takový poskoci, loajální, že tím, že nezpůsobují žádné problémy, tak také na tom nevytřískají vůbec nic. Nejsou to absolutně žádní obchodníci, který by mohli něco pro ten stát udělat. Ale jak říkáš, je to účel a oni si splní svůj úkol s tím, ano. Že vědí, že nikdo se nepodívá na jejich účty v daňových rájích a tak dále. Díky komplikovanosti toho, jak teď jsou ty podniky propojené,
takovým způsobem, že tam vzniká labyrint, skrz nějž se nedá dohlédnout k vlastníkovi nebo na účty těch lidí, kteří jsou tam zainteresováni. Je to záměrný chaos, aby tady vznikala takový dojem, že vlastně víme, že se krade, ale jako není to dohledatelné. Díky tomu, že tyto účty v těch daňových rájích, říkám, ten přístup je tak komplikovaný, že ono to jednou vyleze na povrch, jako kdo, co, jak byl, to jsou takový ty různě, jak se tomu říká, Karle, že jsou to ne spící, ale oni jsou tichý společník, jo? Takže tichí společníci. Ta čeština. No. Tak asi takhle, jenom k tomu, jo, prostě kradu, kradeš, krademe a čím ve větším množství, tím spíše se nic nenajde. Ano. Zametou pod sebou, za sebou a uklidějí se do daňových rájů někam. Ano. Vyvěsej Putina v pytli a mají to vyžehlený v Bruselu. Ale ne, já tam tu určitou oblast vidím právě jako trestný. Ano. No. Můžu dál? Můžeš dál. Tak. Mám tady velmi zajímavou, krátkou jenom glosu takovou, kterou jsem si vyslechl a ta zní, že Západ je jaksi přirozenou cestou a stavem, že je egoistický ten Západ. Že to vzniklo právě v době kolonizací. Ano. Jo? A Východ, že je spíše altruistický, čili kolektivistický, ano, v podstatě. Ano. A to se promítá do toho stavu, toho myšlení těch lidí. A navazuji tím, kdy jsem se tím, jak si mě trklo tohleto, na poslední zemské volby v zemích bývalé NDR, tedy drtivé většině, jsou to dvě strany AFD a SV, že jo, Sára Wagenknechtová AFP. A že tak drtivě zvítězili v těchto dvou státech, že si nějakým způsobem jsou ty lidi formovaní právě z té podstaty té minulosti, z té stoleté historie, jo, že jsou daleko více altruističtější, čili přátelštější, ano. Než ten zbytek Evropy. Mm-hmm. No, je to taková zajímavost, která mě trkla a právě navíc ještě v té souvislosti s těmi volbami v těch třech státech východního bloku, východního Německa. Mm-hmm. Je to velmi zajímavé, právě v tom východním Německu vlastně volili AFD mladí lidé. Mladí lidé. Ano. Takže... Čili tady to u nás zatím nepoznáváme, ale doufám, že se to projeví příští rok. Já v to také doufám a nahrává tomu i to, jak dopadly krajské volby. Tam to bylo vidět a já myslím, že díky těm kopancům, které tady přes stavební zákon, které dopustili a celá vláda, ale hlavně teda Bartoš, tak ono to totiž dopadne hlavně i na mladé lidi. A také samozřejmě i na lidi, kteří teď měli problémy a strašně mi je líto všech, na které dopadlo tady to kladivo povodní. Je to něco hrozného a děkuji právě i těm komunálním politikům, kteří opravdu těm lidem se snažili co nejvíce pomoct, na rozdíl od paňáků, kteří tam přijeli a vyfotili se a dělali si PR-ko před komunálními volbami. Já myslím, že ti lidé jasně viděli,
že kdo tedy za nima stojí a za kolik stojí teda ti vládní činitelé, že nestojí za nic a že jim nepomohou a armáda tam nebyla a všechno vlastně se odehrávalo na bázi obrovské pomoci toho integrovaného záchranného systému, kterému předtím odmítl Rakušan přidat peníze, hlavně, že si přidává vláda. Takže doufám, že i tohle to všechno se zobrazí příští rok a že lidé pochopí, že tady ta vláda pro ně nic neudělá a v soustažnosti k tomu stavebnímu zákonu ti lidé, kteří budou nyní potřebovat rychle si nechat postavit nebo postavit bydlení, jo, kteří přišli o své domky a tak dále, tak ti budou mít obrovské problémy právě s tím, aby dostali povolení. Kvůli tady tomu spackanému zákonu stavebnímu, které bude mít za následek, tak jak to sleduji, tak Fiala už promluvil o tom, že odvolá Bartoše. No, už ho odvolal. Už ho odvolal, je, ano. Nejdřív oni prostě se nedokážou rozhodnout. Tam byli, i když to popírá Fiala, tak byl ovlivněn tím, že tam na něj působili straníci a upozorňovali ho, že příští rok v těch volbách, že to bude katastrofa. Takže on vlastně byl nějakým způsobem k tomu přinucen, protože on sám není schopen cokoliv udělat, takže tam byly nějaké hlasy právě, aby Bartoše odvolal. Čímž ovšem on neřekl, že by odvolal všechny piráty, kteří ve vládě jsou, jednalo se jenom o Bartoše, protože Fiala má hrůzu z toho, že by musel někoho dosadit na ministerstvo zahraničí, kde je Lipavský, jež dělá opravdu špinavou práci, jak se můžeme všichni přesvědčit, nejhorší ministr zahraničí, jaký kdy byl, i tehdejší prezident Zeman ho odmítal ho posvětit do tady té funkce a dobře věděl proč a my to vidíme samozřejmě teďka taky. Takže ono je to všechno provázané a já doufám, že lidé pochopí, o co tady jde, tak jako a hlavně mladí lidé, je ta nedostupnost třeba toho, že si nebudou moci postavit a tak dále, budou tady obrovské problémy, takže jim dojde, koho nemají volit. Já opravdu nechápu, když oni vlastně jsou vázaný těmi hypotékama, že furt vlastně volí tu pětikoalici, říkají si, no tak to dáme, že jo. No, to je takové určité snobství taky, Karle. Co ty si myslíš, jako, jo, volím ODS, protože jsem lepší člověk. No, měl jsem to i právě v tom prvním bloku. Ano, tohleto. Přesně, proč volej? Z blbosti, z toho, že furt z toho mají ještě něco, jo, ty neziskovky, kdy na tom žijou, já nevím kolik, jestli mají 150 nebo kolik tisíc dokonce ty neziskovky, všechny. Mm-hmm. Některý jsou potřební, chraň Bůh teda, jo. Nic proti něm. Materský stolek a podobně, jo. Ano, bavíme se o politických neziskovkách, no, úplně zbytečných, ano, které tady si lidé myslí, že nepolitická politika, no, že to je něco přínosného. No naopak, tady vlastně oni nehrají v té soutěži politických stran, ale oni vlastně se přisávají a škodí. Že? Přisávají se na státní rozpočet, jsou dotovaný ze zahraničí, tudíž, kdyby tady byl zákon FARA, tak jsou to vlastně agenti cizí státní moci. A v podstatě jsou zatím Sorošovci. Ano, naprostý souhlas. Ano, no. Přesně tak. Ano. Tady ten škodič, který prostě na všem chce. To je zvrhlík, který opravdu je psychopat. Protože normálně uvažující člověk nikdy nemůže přemýšlet nad záhubou lidstva, civilizace a on na tom pracuje. Takže on to má promyšlené všechno.
Jak vidíš, tak je to možné prostě. To je čistý případ tohleto Fiala. On zřejmě chce ten Sereš vzít sebou do hrobu prostě celé lidstvo, nebo Evropu, nebo civilizaci. Je to jako... Není to k pochopení, ale ano, děje se to tak, jako jsme nemohli pochopit, jak mohl vzniknout Hitler, tak v podstatě tohle to je další fáze. Ještě horší. Skutečně lidi, vemte si ten můj první rozklad, který tady udělá ta analýza, a podle toho se skutečně ty lidi chovají. Ano. Takže teď probírala jsem ty zkorumpovaný. Ano. Bohužel. To jsou legálně, to jsou ty pašalíci, jestli lidi vědí, co jsou. To jsou ty pašalíci, ano. To jsou ty zástupci v dozorčích radách, zástupci v organizacích přímo, jo, nebo náměstci někde dosazení tím systémem, ano. Takže to jsou a jejich rodiny. Součást chobotnice, která to tady vysává. Jo, a navíc jsou to v mnoha případech naprosto zbyteční lidé, bez kterých bych se společnost docela dobře obešla. To jsou uměle vytvořené místa, uměle vytvořená zaměstnanost a tak dále. Ano. Takže takhle to je. Tak můžeme dál? Můžeme dál. Tak převzal jsem průzkum důvěry, nedůvěry, průzkum trhu mezi lidma. Jak dalece věří a nevěří vládě. No. Je to asi 2 měsíce staré, myslím, protože se to nedostalo dvakrát už do mého pořadu, tohle to bylo odsunuto. Takže prezident 52 věří, 48 nevěří. Tady je převis 2%, který nevím, jak se tomu říká, a takže je to u něj takhle. Ale pak to začíná. Vláda má 17% plus, 63 minus. Poslanecká sněmovna ještě lepší. 18-82 minus. Senát 71 minus. Krajská zastupitelstva je to lepší. 56 minus. A obecní zastupitelstva, krajská zastupitelstva 44 ano. plus a obecní zastupitelstva 62, čili plusu ano, jsou ano, na obecní. Ano. Takže čím více jde dolů, tak je ano. jasné, že tyhle ty lidi jsou mimo tu hlavní politiku a že mají prostě daleko větší důvěru, určitě. Skutečně tam, a že jim vidějí na prsty. Mm-hmm. Já jsem dělal 8 let na úřadě a ne na úřadě dělal jsem zastupitele. A že prostě ty lidi nám viděli daleko víc na prsty, dělali se místní zápisy ze schůzí, že jo, kdokoliv si to mohl přečíst a mohl kdokoliv přijít na radnici nám vynadat. Ano, byla tam větší transparentnost. Ano, určitě. A to je důležitý. A navíc samozřejmě oni jsou blíž k lidem, řeší jejich problémy, více jich to dotýká, takže tam je taková symbióza mnohem větší. Pakliže se to vzdaluje, že pak teda kraje a tak dále, tak ještě ty kraje hodně ovlivňují samozřejmě finančně, to je zase finanční stránka, tam hraje velkou obslužnost, silnice. Korupce. A obrovská korupce na krajích, ano. Jo. Protože zadávání zakázek, to je ekonomické vazby mezi stranami, mezi straníky, že ODS a tak dále, kdo tam ČSSD. A když se nejvíc rozdělují peníze. Přesně tak, ano. Je to důležité. Takže pochopitelně tohleto je to pakáž, která by měla zmizet v propadlišti dějin. Bohužel my dezoláti s politováním konstatujeme, že jsou zaúkolovaní, zaplacení, pojištění a že dobrovolně neodstoupí. Co nám potom zbývá? Končím opět tím, co nám zbývá, což nemůžu ani říct. Mm-hmm.
Já bych ještě řekla, že i tam je právě na té komunální úrovni finanční zodpovědnost, která na těch nejvyšších není, že jo? A dál už to je na těch, ani na těch krajích tam není ta finanční zodpovědnost, jo? Tam už prostě se to rozhazuje a nikdo za nic, vždycky se to umete, protože to je obrovské politikaření také tady na těch úrovních krajských a tak dále. Víme, jak teďka se sestavují koalice a jak se nehodí se ANO, nehodí se opoziční strany, které se tam dostaly. Takže hodně se tam politikaří a nelíbí se mi to tedy. Jo. No jasně. Mám tady další glosu takovou. To, že Evropská unie spěje k fašizaci, prezentují všude, kde to jde. Ale podívejme se na to, kde je základna té smečky Ursuly Leyenové. Jsou to především to, kdo to vůbec umožňuje, tohleto. Jsou to především křesťanští demokraté západní Evropy. Německo, Španělsko, Portugalsko, Francie, Itálie, a to tedy včetně té překabátěné Moliniové. Je to paradox. Tato křesťanská pravice právě umožňuje fašizaci Evropy. Společně se svými poskoky z pětikolky a podobnými typy v Evropské unii. Ano. V Evropě tedy. Má Evropský parlament polovinu poslanců. To je hrůza. Křesťani. Deseti vykřičníky. Ano. Co je tam křesťanskýho na nich, mi řekni. No právě. Jen ten název. Jsou fašistický. Ano. Jo. Čili to je takový paradox, když jsem se podíval do toho složení parlamentu, ano, a začal to počítat, tohleto. Tak to je stav 176 pro národních. Ne, naopak. Jo, takhle, počkej, jenom čistě teda, ano, tady té frakce křesťanských demokratů. Křesťanských stran je to 176, ano. No a k tomu připadají takový Niedermayerové, jo, a ano. A další tato pakáž prostě. Takže křesťani z deseti vykřičníka. Nejhorší, ty křesťani se podívej na tomto všem. No ten název to je hrozný. Ten ten je zavádějící a v podstatě má v lidech vytvářet nějakou takovou, jako takový poklid, jakože to je vlastně už tady ta humanita, že dobu a, ano, přesně tak, ano, tady jsou nějaký ty zásady křesťanský, který tohle to má navodit v lidech takový ten dojem, představu, jak je to vlastně všechno fungující a jak léta už ta strana běží a tak dále. No, je to opět lež, je to pokrytectví a já bych řekla, že tady ty strany, jak ty jsi jmenoval ty vládnoucí strany tady v těch západních státech, já říkám vždycky koza, kolektivní západ, tak To jsou vlastně, oni jsou navázáni nebo jsou formováni Aspen institutem. Zmiňoval se Giorgio Meloni v Itálii, která ve parlamentě, když tam ještě byla před ní vlastně ta ostudná vláda Draghiho, kterého teď Leinová pověřila tím, aby vypracoval plán, krizový plán Evropské unie. To je člověk, který Itálii do krize přivedl, který nepředstavitelným způsobem tlačil na Itálii, aby se nechali očkovat. Takže Giorgia Meloni, která vlastně potom nastoupila díky svým plamenným projevům, jimiž právě odsuzovala ty poměry v italském parlamentu a do níž vkládali Italové, že to byly Fratelli d'Italia, tak obrovské naděje, tak postupně byli velmi zklamáni z toho, že ona se chová naprosto standardně, tak jak se chovají právě teda ty probruselské strany.
No, takže jenom tak na okraj toho, že vkládat naděje do někoho, kdo umí dobře mluvit a slibovat, tak vlastně se dostává potom do opačného efektu, že je velmi zklamán. My to máme tady taky, Fiala. Ano, ano. Navíc ona se vidí ve vládě Petra Fialy. Několikrát to říkala. Viděla. No ale tak jako je tam furt takový to, jo, že vlastně tak jako to bratříčkování, že to je vlastně v pohodě, jo. Ano, líbání se se Zelenským a podobně. No. Velmi si to rozlila u mnoha Italů a docela mě překvapilo, že ve volbách do Evropského parlamentu červnových, že ta její strana vlastně nejvíc uspěla. To bylo překvapující a nevím, no prostě asi lidé ještě těm jejím slibům věří. No. Tak, takže pokračujeme. Můžeme pokračovat. Neobjevil se nově, ale je to trvalá třešnička na dortu, ale na tom opačným. Na tom trestním, bych řekl. Ano, tak to je zajímavé. A to je drogový problém a co s ním dělat. Po 90. roce začal s otevřením hranic problém s drogami. Pamatuji si na jednu debatu, kdy se řešilo, co s tím. Pustit to nebo striktně omezit. Ten trvá, ten problém do dneska a s novými látkami se ještě prohlubuje. Problém je ale také v tom, že v případě liberalizace, a to jsme věděli už tenkrát, že v případě liberalizace by to postihlo dle tehdejších odhadů cirka třetinu populace by to zasáhlo při volném prodeji, ale z toho ale více jak polovinu mládeže. Ano. Tím se stát zcela odepíše nejmladší generaci. Takže je to na úvaze. Buď liberalizace, nebo střílet dealery. Je to otazník. Nezapadá to do tohoto výpoje Evropy. A já říkám, uvažovalo se, ano, aby bylo jasno tohleto. V tehdejší debatě. Tak to musím říct celý. Takže je vidět, že to je letitý problém, konstantní stálice na nepolitickém poli. Já bych jenom doplnil, že dokonce se to zkoušelo někde v nějakých státech, že by se jako legalizovaly ty drogy a pak se zjistilo, že protože si mysleli, že vlastně tím, že se to jako uvolní, že vlastně se naplní jenom to vlastně ty feťáci, který vlastně budou brát ty drogy, tak vlastně to jako se to uspokojí, nebude se to rozšiřovat. A naopak se zjistilo, že vlastně když se ty drogy takzvaně legalizovaly, že ten problém narostl do obludných rozměrů a že to vůbec žádné řešení není. Já myslím, že to bylo Švédsko tenkrát. Víš, když se podíváš na videa, která jsou z ulic třeba Spojených států, a ono je to i v evropských státech taky, tak vidíš, jakým způsobem tam žijí lidé, co ty drogy, co spáchali, jo, to jsou právě ty nové drogy, to je ten, Martin, jak se tomu říká, to je škrake, nebo jak se tomu říká? Kraton. Tak to je něco šíleného, tam prostě ti lidé leží na ulicích, na chodnících, jsou napůl přivědomí, se tam pohybují, no je to hrozné, oni jsou tam i třeba s malými dětmi, žijí v slamech, na ulicích, někdy ani to ne, přespávají někde v nějakých vracích autech. Je to takový úpadek. Ve Spojených státech je 364 tisíc bezdomovců. To je ten vysněný ráj, to je ta Amerika snů, jako jak si každý při Amerika, že země neomezených možností, tak snímky z Pensylvánie, anebo z Los Angeles, z Hollywoodu, to je opravdu totální degradace lidstva. A devastace státu. Ano, to je strašné.
opravdu. Je to opět úmysl. Vemme si, že třeba v Kalifornii, kde je těch bezdomovců nejvíc, tak tam proudí peníze na řešení tady toho problému. Samozřejmě jsou to dotace, které tam putují, takže končí ty peníze právě přes různé neziskovky a tak dále, tak u někoho končí. Je to výhodné pro stát Kalifornie, pro vedení, demokratické vedení Kalifornie, které z toho má peníze, ale žádný problém se neřeší. Naopak, čím víc nedomovců tam mají, tím větší peníze dostávají. Takže takhle vypadají dotace. To jsou prostě také jo, ty konce. No, strašné je to. Tak jenom k drogám. A teď tady ministr spravedlnosti dal návrh právě na takové změkčení držení nebo pěstování konopí, kdy teda ty tři rostliny jako ty jsou v pořádku, když to má někdo pro svoje potřeby. No a lidé si to pěstují. My máme i takový příklad známý, který svědčí o tom, jak i třeba prarodiče pěstují pro své vnoučky konopí, aby ho nemuseli kupovat a tak dále. Tak babička pěstuje konopí pro své vnuky. Protože ti nemohou, jo, nemají na to čas, nemají na to teda prostor, takže hodná babička, právě to jsou mladí kluci, tak potom, víš, jako je to vidět na té mentalitě těch lidí mladých. Čím mladší, tím vlastně horší následky užívání drog nese. Tak, teď tady krátkou glosu mám taky nebo dvě. Kdo je Šimečka? Aby bylo jasno, kdo je. Tak původně to byl, je to vnuk emigranta českého na Slovensko, kde to bylo přece jenom volnější po 70. roce. No a tento mladý Šimečka, který je, stojí v čele té... progresivné Slovensko. Toho odporu, ano, na té profesionální bázi a publikoval text k organizování barevných revolucí. Jo. Je to člen slovenské odnože Aspen Institutu, připravovaný do nejvyšších pater politiky. Obdobně je to u nás Farský. Takového panáčka nám cvičí. Jo. Ano. A napsal tento člověk knížku, byl cvičený v Anglii, jo, školený Anglii, tak jo. A připravován prostě na ty vyšší funkce k organizování barevných revolucí, jo. A takže já se nedivím, že jestli s ním, protože toto, z tohoto neví, se, nevědí to všichni lidi, že s ním, nebo je třeba, aby s ním pořádně zatočil. Prostě prokázat mu to jste členem toho, dostanete 5 let. On byl odvolán, vlastně byl místopředseda sněmovny jako opoziční představitel, byl odvolán tady z toho postu. Za ním je spousta, bych to řekla, finančních prostředků, které odčerpávala celá jeho rodina právě skrze neziskový sektor. Jsou to strašná čísla. Jsou to prostě převedeno naše miliony a miliony korun, tak jako měli se dobře právě díky tomu, že ta vláda předtím byla takhle nasměrovaná a že vlastně oni nekontrolovatelně si mohli žít na úkor vlastně občanů Slovenské republiky. Tak opět zatím je právě teda ten Soreš, jak jsi ho zmiňoval. Je to jedna banda, oni teď velice křičí, brání se, že jo, protože byli odstřiženi od penězotoků, což se jim nelíbí, ale na tom je to všechno založené, právě na tady těch penězích, které přitékají z různých fondů přes neziskový sektor k těmto lidem. No, to jsou obrovské prachy, které samozřejmě ti jsou, tady ti aktéři ochotni udělat cokoliv.
to je ideologie, kterou zastávají a která, já říkám, vždycky končí v rukách takových, jako byl pan Cintula, nebo v Americe, podívejme se, že další pokus o atentát na Donalda Trumpa. To je stejná ideologie, která je za těmito lidmi a je to všechno provázané. A co víme ještě i přes Ukrajinu, v případě teda toho Donalda Trumpa, to se teď také velmi řeší. A k tomu ještě jedna větička. Co se však stane, když se politik vymaní z role ovládané loutky, jo? Čili nějaká ta role toho, jako jsou Fiala a podobně, a když se ten politik vymaní z role, vidíme na osudu Roberta Fica. Ano, přesně. Že když přestane poslouchat. Poslouchat, ano, tak se najde někdo. Aha, ano, je to opravdu příšerná ideologie, hnusná, zlá a je proti lidem a to je filozofie toho kolektivního západu. To je tam, kam se směřuje. Nic pozitivního. Máme tady telefon, jestli můžeme výjimečně ho zvednout, teda se to nevadí, nebo jestli to... Karle, kolik toho máš, prosím tě, my už se pomalinku chýlíme. Víš to, já jenom pět vět je to tady. Dobře. Tak. Takže znovu opakuji tedy z někdy z předchozích nějakých těch debat. Ano. Palposty v ČSSD, to je potřeba tohleto, aby ty lidi věděli. Proč sem Rusové vznikli? Rusové jsem, Novotného jsem neměl nikdy rád, ale když pro ně přišli bohužel ještě větší blbci. Podstatou, proč Sověti obsadili ČSSR v roce 68, je zcela jiná od těch oficiálních, ale ani jedna se strana to nemohla přiznat. Potřebovali jsem dostat jako protiváhu z amerických Peršinků do západního Německa, sem potřebovali přesunout Rusové rakety. Jo. Jednalo se o výstavbu 2 až 3 raketových sil, Jasan se to jmenovalo, na naše území a Novotný na tuto žádost Sovětu neakceptoval. Dělal prý trvale hluchého. Tak to Sověti řešili po svém. Neobhajuji to, jen to konstatuji. Tak to je vše. Ano, tohleto je velice zajímavé. To jsou fakta, která vlastně se dostala na veřejnost poměrně dost až po tom 89. roce, nebo to, protože to nepřiznávali. A byl to také jeden z důvodů, proč teda ta Varšavská smlouva, protože Sověti, že jo, ale to byla Varšavská smlouva, proč se teda takhle rozhodli. A je fakt, že ono těch důvodů bylo ještě víc a hlavně také neschopnost naší vlády tehdejší tohle všechno vykomunikovat. My tady máme telefon, vememe ho teda, Karle. Tak, slyšíme se Svobodné rádio. Dobrý večer, tady Tomáš z Vysočiny. Já bych se chtěl zeptat, kam investovat na... kam investovat na stáří, když vlastně do nemovitostí to taky není žádná výhra. Teď, když budou dávat daň z nemovitostí zvyšovat, říkali skoro až na několik procent. A když vlastně se člověk zadluží hypotékou, tak vlastně mu to znemožňuje si měnit v práci takovým způsobem, že když mu nabídnou někde o 100 kilometrů dál práci, tak už je svázaný s tou nemovitostí. Mm-hmm. Takže je to celkem problém. A pak ještě, jak se dívá pan na to, že vlastně velký města zavádějí ty modré zóny na parkování a tím pádem vlastně těm návštěvníkům nebo vlastně těm lidem z venkova vlastně znemožňují vůbec vlastně se do toho města dostat,
anebo naopak, když potřebuje ten z malého města někam jet autobusem, tak nemá kam zaparkovat. Dobře. Aby se dostal autobusem z toho velkého města do velkého města. Dobře, děkujeme. Děkujeme za otázky, poslouchejte, pane inženýr vám odpoví. Té první, do čeho investovat. Kam investovat? Já osobně jsem neinvestoval do respektive mám nějakou částku u investiční, uspořitelný, ano. To říkám přímo, jak to je. Už se ve svém věku se už investování nějak tak nesajímám. Ale poraď třeba mladým lidem. A kudy tudy? Kudy tudy? Prostě musí si najít fond, zpravidla větší fond, který má ne nejlepší bonifikaci, jako jo. Ano. Který má to. Menší riziko prostě. Ano, na to se zpravidla tím pádem zajímají nebo zabývají se prostě další lidi, jo. Takže to je tato věc. Říkám. Trošku na jistotu takovou, jako aby to byl solidní partner. Jinak, abych řekl, je to ten a ten, tak to nevím prostě, protože už jsem mimo hru, jaksi, jo. A co myslíš, Karle, třeba do zlata? Investovat no, do zlata. Je to také to, ale tvrději, že v současné době už to není tak lukrativní. Mm-hmm. Jo? Protože tady se zvedla cena na 2800 za gram. Mm-hmm. Ano. To příliš. No, je to pravda, teď to není tak výhodné. A no, na druhé straně, kdyby došlo k nějaké situaci, tak i stát si může požadovat po lidech, kdyby došlo k nějakému válečnému stavu a tak dále. Může těm lidem, protože je to registrovaný, tak může to po nich požadovat. Od toho je stát odstřižen. Jo. To je bankovní záležitost. Mm-hmm. Jo. Dobře. Ne státu. Takže takhle to je prostě, oni se snaží urvat, co se dá. No, mm-hmm. No to víš, že ano. Před 10 lety stál gram 500 korun. Mm. Tak si to představte, jak s tím zatočili tohleto. No, to byla ta první otázka. Ano. A přímo konkrétně vám neporadím, prostě, protože tuto oblast. Ne, dělám, jak vidíte, prostě ty ceny toho zlata a stříbra vím, jo. Takže takhle. A v té druhé otázce, já jsem bydlím tady... Rezidentský zóny, že jo? Ty modré zóny. Bydlím 100 metrů za hranici Prahy a taky mě tohleto štve, jo. A já bych navrhl zrušení všech zákazů po dobu jednoho měsíce na zkoušku. Jo? Jak s tím letím zatočit. Protože to je to diskriminace určité části obyvatelstva. Je to pravda, to je jako kdyby někdo chtěl potom Pražákům zakázat parkování někde na obcích, kde je, ano. Jo, tak vlastně recipročně udělat vlastně takováto opatření a to by se neustále vlastně to by gradovalo do naprostých absurdit, že? No. Takže pakliže by ten venkov to chtěl vrátit Praze nebo těch velkým městům, no tak víš co, je to, jako když to domyslíš do konce, no tak je to něco šíleného. Já si myslím, že hlavně je potřeba vyházet Piráty v Praze z těch postů a doufám, že opět zapluji na voliče. A že jich je přisátých. Jsou všude. A jsou to velcí škodiči. Takže je to o lidech. Co si lidé zvolí právě v komunálu, tak musí přemýšlet. Vždyť jim jde i konec konců
o daň z nemovitostí, a která se promítne samozřejmě potom do placení nájemného. To jako já nic nemám, mě se to netýká, neexistuje. Jasně. Já můžu navázat tady na pana Štěpána, který říkal vlastně, jaký nebezpečí hrozí vlastně ty různé emisní štítky a tyhle ty různé ty zateplování tak dále povinné. A spousta lidí tady říkalo, že přece nic nemají, že bydlej v tom nájmu, že chodí v těch roztrhaných hadrech a starých botech, aby prostě takzvaně zničili systém nespotřebou, že jim se to nebude, že jim jako se na ně nedošlápnou, ale budou se divit, protože vlastně de facto těm regulacím a těm ekologickým daním, že jo, těm energetickým štítkům, tak vlastně ten, který vlastně mají ten nájem toho bytu, tak jim to napočítá do té ceny. No samozřejmě, vždycky finální ten koncový spotřebitel to zaplatí. To je jako u všeho, u každého zboží. To je také zboží, byty. Ano. Takže asi takhle. Co říkáš na to, Karle? No, k tomu mohu jenom říct, že kdyby se já dostal k tomu veslu, tak polovinu zákonu zruším. Mhm. Ano. Ano. Ale nejenom těch dopravních. Jasně. Jo, tam by přišlo na přetřes taky. Tam by přišly na přetřes ty Prahy, které jsou, jestli víte, na silnici. Ano, retardéry. Retardéry, jo. Tak ty by zmizly kromě úřadu a nemocnic a škol všechny. A když se podíváš, i taková ta různá omezení, ostrůvky uprostřed silnic a takovýhle, je to také naprosto nesmyslné, úplně zbytečné vyhazování peněz, protože to stojí velký prachy, že jo? Jo. Ano, já jsem také pro svobodu a výchovu. Polovina zákonu by nebyla. Ano. Ano, chodilo by to taky. To ví, že by to chodilo. A hlavně je potřeba ty lidé vést k tomu, aby byli vychovaní a aby si dokázali s tou svobodou prostě dokázali naložit, protože takhle to, co se tady děje, tak vlastně veškeré ty zákony dělají z lidí takové nesvéprávné nedospělce, věčné nedospělce. Tak já si myslím, že dospělý člověk se musí umět rozhodovat a musí k tomu také být vedený. A ty zákony, co tady jsou, nesmysly. Nemám nic proti tomu, jo. Ano. No výborně, my už se pomalinku chýlíme ke konci. Ano. Jak jsem avizovala. Tak Karle, máš ještě prostor, prosím. Mám prostor, ale koukám. Tak dvě minuty máš, Karle. Ale Karle, my budeme pokračovat příště. No. Jo, tak jako jsme si to řekli v srpnu, tak budeme pokračovat zase příští měsíc, protože ty seš nezdolný bojovník, plný invence, strašně zajímavé informace a velice správné analýzy, se kterými já musím souhlasit. Tak jsou asi poslední minuta, protože dneska to máme poslední přesně. Poslední minuta, ale bude to skutečně poslední neobvyklé slovo. Ano. Ano. Je třeba vystoupit z toho hnoje, který si říká Evropská unie. Ta je postavena na tuhém, monopolně kapitalistickém společenském řádu, který je již u konce svých historických možností. Ano. A škodí a kope. Ano. Ano, já také doufám, že je u konce s dechem a že už prostě to nevydechá. Vážení a milí posluchači, jsme na konci. Já se s vámi loučím ze studia. Děkuji moc krát Karlovi Jankovi, že tady vystoupil. Doufám, že zase příště budeme pokračovat Martinovi. Mějte se moc fajn, přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou. Naslyšenou. Já vám také přeji pěkný večer a nashledanou. No a hlavně teda hodně zdraví, Karle, aby si tady sama mohl vystupovat. Hlavně zdravíčko, ano. Ano, děkuju. Takže to je od nás vše a přejeme hezký večer, vážení posluchači. A dobrou noc. Naslyšenou. Naslyšenou. Dobrou. Dobrou.
Dávej si bacha, to se dřív říkalo. A nemysleli se tím varhaní koncerty. Tehdy nebyla doba na žerty. Stá dával pozor na svoje poberty. Zuřila pachovská cenzura, že by se strachy počural. Havlíček Němcová, však to znáte, všude si narazil na chlupaté. Psali si do notesů, psali na manžety, Rakousko-Uhersko, frčky, epolety. A kdo by řekl, že císař pán je vůl, ten se šatlavě nevyhnul. Císař pán je vůl a mouchy na něj kálí. Celý svět nám ho závidí a všichni nám ho chválí. Sluší mu to zblízka, sluší mu to z dálky. Sluší mu to v míru a ještě víc v době války. A jeho věrný brečnajdři už tady zase řádí. A mě to čím dál víc láká a čím dál víc mě svádí. Uhodit do stolu, až se mouchy zvednou. Vypláznout na něj jazyk a říct ještě jednou, že náš císař pán je vůl, to je pravda známá. Parádní uniforma, hlava vydlabaná. A jeho brečnajdři už kopou příkopy pro všechny, kteří uvidí a pochopí. Taková je ta bachovská reakce, tvrdě stíhá všechny dezinformace. Vládnou hlupáci, cizáští panáci, Rakousko-Uhersko není žádná legrace. Pochytám všechny mouchy a dám je do žaláře, za to, že svobodně sedou na mocnáře. Když je tak krásný frčky a epolety a už tam chystá berle a flašinety.